Pane Trpišovský, jste mistrem České fotbalové ligy. Jaké to je? Tak krásný pocit. Teď je to spíš úleva, že už je to definitivní, jsme to zvládli. To ostatní mi dojde asi potom, ale teď jsem šťastný, že jsme to zvládli, že lidi za náma přijeli a že jsme to mohli takhle oslavit a že máme klip, že znovu říkám, Plzeň je těžký soupeř, hodně na nás celou dobu a nikdy nevíte, co se může stát. Určitě jste nad tím přemýšlel, co Slavy dovedlo v této sezóně k titulu? Strašně moc věcí, to by jsme tady byli hrozně dlouho, od lidí, od skvělých fanoušků, od hráčů, od kabiny, přes vedení. Na tom se podílí takových lidí, že strašně těžké něco vypíchnout, ale myslím si, kdybych měl říct jednu věc, tak konstantní výkonnost toho týmu celý rok a charakter. Měli jste vůbec během té sezony nějaký výpadek, nějaké hluší období? Teď mě úplně nic nenapadá. Myslím si, že jsme měli slabší chvilku, kterou jsme určitě měli v sezóně, jako jsme prohráli v Plzni 2-0, tak jsme na to dokázali vždycky hnedka zareagovat a to si myslím, že bylo to nejdůležitější, že jsme se nikdy nedostali do nějaký hlubší nějaký krize nebo nevýkonnosti třeba delším jak jeden týden. Těšíte se, až schodíte fousy? Dneska mi říkali kluci, že to musí být do konce sezóny, takže ještě do neděle, do derby, který samozřejmě chceme zvládnout. Určitě se po cestě zpátky do Prahy bude slavit. Povolíte hráčům nějaké pivo, když ještě sezona neskončila? Tak dneska určitě, ale ve středu nás čeká další trofej a strašně moc si chceme, že Slávy měla double na posled protektorátu, takže určitě to dneska oslavíme, ale jsme s hráčem domluvený. Zítra máme nové trénink, samozřejmě neudržíme, nejsem naivní, abych si myslel, že dneska udržíme, ale zítra už musíme dát dohromady tak, aby jsme to ve středu zvládli. Díky a běžte slavit. Díky, naschledanou.